Do další sezóny vstupuje tento týden první družstvo strakonických basketbalistek. V nejvyšší domácí soutěži hodlá bojovat o umístění v horní polovině tabulky. Extraligový tým basketbalového klubu Strakonice měl tentokrát značně netypickou přípravu, protože jeho kouč Ivan Beneš působí u reprezentačního týmu, který hrál na nedávném mistrovství světa. Strakonické hráčky dlouhou dobu trénovali buď individuálně nebo s dorostenkami. Teprve 2. říjnový týden jeho český tým odehrál domácí přípravný turnaj. V něm ho postupně čekali Karlovy Vary, Valosun Brno a slovenský Šamorín. Navzdory 2 porážkám byl trenér Beneš spokojený. Proti Šamorínu, už bych řekl, docela jsme z toho měli radost, že se tam objevily některé pěkné věci a to vítězství nás zase nabudil do té další práce, kterou budeme samozřejmě před tou sezónou muset ještě udělat. Soupiska strakonického družstva oproti minulé sezóně prošla značnými změnami. Z užšího kádru, který hrál na jihu Čech před rokem, zůstala pouze Edita Šujanová, Lucie Košatková a Klára Lienhartová. Těmto třem hráčkám letos ještě přibude strakonická odchovankyně Michaela Drachovská, několik dorostenek a 4 cizinky. Raven Berry a Marisa Kastanek ze Spojených států, dále Kanaďanka Hayley Milligan a Irena Vrančič z Bosny a Hercegoviny. Edita Šujanová však věří, že nesehranost strakonický tým trápit nebude. Ale myslím, že už bylo vidět i ten třetí zápas, co jsme odehráli tady na strakonickém turnaji, byl lepší a že to ještě do začátku té sezóny dopracujeme k tomu, aby to bylo co nejlepší, to může být. Ženská basketbalová liga však startuje již ve středu 22. října, takže na pilování týmové souhry nebude příliš času. Přiznává to i kouč Beneš, přesto zůstává optimistou. Času, ale prostě musíme se s tím poprat, aby jsme byli dobře připraveni na první utkání a pak i na ligu. Ženská basketbalová liga má letos jiný herní systém než v minulých ročnících. Diváci uvidí méně zápasů, neboť po základní části by rovnou mělo následovat play-off. Chybí tedy nadstavba. Těžko soudit, jakou roli tato změna se hraje v případě Strakonic. Hráčky však věří, že budou úspěšně bojovat o horní příčky tabulky. Do toho prvního půl roku, do té základní části, no a pak už se uvidí, jak dál. Uvidí se během té sezony, jak se nám podaří začít a následně, jak prostě i zdravotně, jak to bude vypadat, ale samozřejmě doufáme v co nejlepší výsledek, to půjde. Podobné přání jako jeho svěřenkyně má před začátkem další extraligové sezóny i kouč Beneš. Vstoupit do play-off a co nejlépe z co nejlepšího místa, aby jsme měli dobrýho soupeře do těch vyřazovacích bojů. A říkám, těžko se to teď odhaduje, ale věřím, že budeme někde v té horní polovině tabulky.